Takže vítám u dalšího videa. Dneska si půjdeme zapojit takovou malou věc. Včera mi přišlo tahle krabička a v krabičce máme zpětnou kameru. Krásně na zpátečku. Já jsem si to už vyzkoušel, jestli to teda funguje. A my si to dneska zapojíme podrobně tady do Feldy a zkusíme vymyslet, jak to půjde. Já si teda přinesu. Přemýšlel jsem, že bych ji dal někde takhle záď. Ať je to pod tím zámkem. Jo, on tam je takhle nějak, no dejme tomu takhle. A kabely bych protáhl. No, kudy bych asi ty kabely protáhl? No to musíme sundat tenhle plást a uvidíme, kde bude mít přístup pod tím. Ale doufám, že to nějak půjde. Ten zámek tady normálně odmontuju a zkusím to tam nějak dát, jestli to půjde. Uvidíme. Takže to musím nějak vyzkoušet, jak to půjde. Samozřejmě nemůžu zapomenout na to, že potřebujeme dvojdin. Já už jsem si to tady trochu rozkuchal. Takže jsem si vytáhl rádio a dal jsem si ho domů, abych si to vyzkoušel. Takže odpojíme ISO konektor a odpojíme tady anténu, GPS anténu, tady je anténa na rádio a tady máme kabely USBčka. No a tady vzadu budeme potřebovat potom udělat tady jednu úpravu, protože samozřejmě Felda nic takový jako kameru zpětnou nemá, takže si budeme muset na ISO konektoru udělat pin, a to na bodu 1A, což je napájecího konektoru. Se podíváme, tak tady je A a 1 by měl být back, což by měla být zpětná kamera. Na to jsem to zkoušel a na to mě to fungovalo. Takže dáme na pin 1. On tady je nějaký parking, ten parking nevím, co úplně znamená, ale back bych zkusil dát jako první. Pokud by na to nefrčelo, tak můžeme to ještě tak přepojit. Ale já si myslím, že to byl přímo ten back 1, ta A1 vlastně. Takže, což je vlastně na pinu takhle 1, což by měl být tento. Jestli se nepletu. Myslím, že jo. A než tak to bude tenhle ten spodní. A myslím, že jeden z nich to je tenhle nahoře, to bude tenhle ten první. Jak to docílíme? No, tak máme několika možností. A to, že si můžeme to docílit tak, že si vezmeme protikus vlastně a jeden nějaký starý klidně, já tady vezmu novej, ale tenhle nějak nevyužiju, tak můžeme si vzít protikus tady z tohohle a normálně vypichovákama si ho můžeme vypíchnout normálně ven, jo. Takovouhle sadičku, se všema vypichovákama. Tak si tady vezmu bílej konektor, třeba tenhle, kompletně bílej. Strčím to tam, ten, jo. A pro ty, kdo neví, jak vypichováky fungují, takhle jak je ten konektor, tak vidíme, že ten konektor, co vleze dovnitř, tak leze tímhletím směrem, takhle tím plochým do toho. A vypichování funguje tak, že tady vidíme na těch dvou stranách takhle dírky, do toho zapíchneme ten vypichovák, takhle, zamáčkneme úplně dovnitř, takhle, tak. A máme vyndaný konektor. Co teďka uděláme, že ten pin teďka dáme do té pozice vlastně A1, což je vlastně tenhle horní nahoře. A normálně ho dáme tak, aby byl vlastně takhle tímto směrem. Jo, takže se ho dáme takhle. Do pinu číslo 1. Hop, a je tam. Můžeme se podívat, máme pin 1 osazený. Teďka na konci tady máme takhle krásně holej kabel, který si na něj napojíme vlastně první kabel, který nám povede dozadu. O jakém kabelu mluvím, tak je to o tom kabelu, co vede zde. Tak tady máme ten žlutý kabel. K tomu je takhle červený plusový kabel, který připojíme na tenhle ten bílej, což je vlastně signál, který je signál od zpátečkových světel. A můžeme to takhle zatočit klidně, když to zatočíme. A tenhle pin můžeme zapojit do rádia. A já to mám, každý rádio to má jinak.
že tady má různé vývody. Tady vidíme třeba kam co vede na těch vývodech vzadu. Takže já třeba mám na vstup je CC in, takže si ho zapojíme takhle doprostřed. Tak, hotovo. A my jsme si to už vyřešili tak, že nemusíme ho zapojovat zde, takhle na prasáka, ale můžeme, už to máme takhle přímo v konektoru, takže když to zapojíme vlastně do toho rádia, tak bychom měli mít spojení. Další krok bude natáhnout celý ten svazek, potáhnout někde kolem auta a natáhneme ho sem. Nebo, dobře řečeno, spíš sem pod tohle plato. Takže tohle musíme sundat dolů. A já jsem přemýšlel, jak by to šlo udělat trošku lépe, aby to nebylo vidět a hlavně jak to dáme do těch dveří, že jo. Natáhneme. Tak mě napadlo, že by se to protáhlo husím krkem nahoru, dovnitř, protože tam už jeden svazek vede a normálně ten druhý kábel, který je vlastně takže jsem to rozdělal, dal jsem tady tu krytku, odpojil jsem tady táhlo a odšrouboval jsem tady ze spodu 2 šroubky, tady jsou takhle takovýhle blech, tady je vlastně drží takový plíšek krycí a pojďme tady to táhlo vycvaknout a pak tady je takový blech, který se zacvakne tenhle. Takhle se tam zacvakne nahoru, ten vytáhnu dolů a teď by ten měl vylít ven zámek. Tak, macha, tady je gumička, neponičit, protože ta gumička nebude těsnit a bude chcát dovnitř, takže já budu muset vytáhnout značku, to mi ani neříkej. No tak, pojď, vylezeš ven, ne? Takže už jsem ji sundal, takže teď to můžeme vyndat. Tak, tady aspoň vidím, že ta voda neteče dovnitř, ale že teče ven. Že tady zatýká dovnitř, teče tady spodkem. Což je dobře, jo? Kdyby byla voda vevnitř takhle za tím těsněním, tak je to špatně. A je to úplně těsnění nový, takže to je krása. A tady jsem si sundal ten plast. Tady zkusím nějak potáhnout ty káble, uvidíme, jak to ještě půjde. Tady jsem si to jenom vysunul a zkusím to tady procpat sem. A pak to tady navedem také spodkem, takhle tudy dolů. Tady krásně do zpátečky, takhle krásně a uvidíme, jak to půjde. No, takže jsem tady trošku přemýšlel, snažil jsem se to tam nějak dát, bez toho, abych nějak poškodil ten samostatný zámek, jo, nějak, aby to tam nemusel tady vrtat někde díry, do karosérie díry. No a když jsem tady sundal tu část, jak to krásně pod tím známo, že to pod tím hněje, tak tady krásně nevidět, že mě to pod tím nehněje, jo. Takže krása. A mě napadlo, když jsem tady koukal, tak mě žárovka na SPZ-ku bohužel už nemá těsnění. A to nám přivádí k tomu, že to vyřešíme trošku jinak a trochu i prasácky. Já vezmu takhle ten plast, protáhnu takhle ten kábel tudy, takhle a takhle, ten zbytek toho kabelu protáhnu tou dírou, pacičkou. No tak, to jinak tak všechno popadá, tady nemám 4 ruce. Nejdřív takhle na tuhle stranu, a to na druhou. Tak. Teď tady dám ten plast, takhle. A tady mám krásně paráda. A nejde to ani poznat. No, teďka tady můžu dát ten zámek a teď to musíme řešit do toho zámku. Že ten zámek takhle přijde. A teď tu kameru bych dal nějak takhle. Takže já budu muset sehnat někde nějaký vruty asi, anebo to přilepit, taky vlastně možnost. Jo, přilepit to by taky nemusel být špatný nápad, že to nemusel vrtat do toho zámku, nebo to můžu nějak rozšířit nějaký plech, dát takový plíšek do nějakého materiálu, kde tady nic není. Bych tady dal vrut, takhle, taky možnost, ale uvidíme, co ještě vymyslím. No, takže jsem to vyřešil takhle. Dal jsem prostě epoxid a epoxidem jsem to přilepil. Uvidíme, jak to bude držet. Díry jsem nezalepil, jo, takže kdykoliv můžu když tak vzít vrut a provrtat to skrz, což jako nechci dělat, jo, jenom kvůli tomu, že je to přímo na spodku toho zámku, kde on vlastně takhle jezdí,
dozadu, tak bych ho provrtal a on by se zasek, že jo, a nešlo by ode mě dát zámek. Takže to vyřeším takhle zatím. A pokud to upadne, tak bych tu dal prostě, dělal tady díru, vzal kus plechu nebo kus hliníku, udělal takhle proužek, dal to na to a normálně to převrtal k tomu. Jak to bylo trošku křivý, tak jsem to ještě musel ponastavit, ještě to ponastavím, až to uschne. Uvidíme, no, jaký to bude, jsem na to docela zvědavej. Já se teďka pustím do protahování těch kabelů, co jsou vzadu. Zkusím to nějak protáhnout, uvidíme, já myslím, že ani kabel mě nestačit nebude. No, takže já jsem si musel prodloužit kabel, protože ten jejich originální je fakt hodně krátký. Tak jsem si tady udělal trošku delší a tenhle konec vlastně přijde sem dovnitř. Musím to protáhnout tudy. Tady nějakým husím krkem to zkusím protáhnout, uvidíme, jak to půjde. Pak tady někde spodkem to vytáhnout tudy podél, vlastně té stěně a tady to zapojit. Takže jdu se do toho pustit. No, takže bylo to teda maraz, ale úspěšně jsem to teda protáhnul. Použil jsem na to tady tu díru, tam jakýhle špunt, takže já jsem to tím prostrčil a drátem jsem si takhle pomohl to dostrčit dolů. A jsem to vytáhl ven. Ale furt je to krátký, takže budu ještě muset sehnat nějakou dvojlinku. Pak to tady protáhnout, takhle protáhnout tím husím krkem. A potom to stáhnu někde tady dolů. Vidíme, jak půjde teda protahování dlouhého kabelu, což je což je ten vlastně na video input, takže na tohle jsem fakt jako zvědavej, jak to půjde, no, protože to bude jako hardcore. Teď mi vlastně ještě došlo, že v návodu mají to, že tenhle ten kabel, což je vlastně input z toho rádia, ještě má přijít vlastně na 12 V. Takže z těch světel, jo, tady to mají napsaný, že vlastně musíme ještě z toho červeného, nebo z tohohle kabelu, co jsem teďka protáhl, musím ukradnout těch 12 V vlastně z těch světel. Takže to zase bude paráda zapojovat. No ale tak to nevadí, tak to normálně rozříznu. Takhle napájem tady kabel. Takhle cca půc si to zaostří. Jo, takhle vedle toho. Napájem na to a dám tam i ten druhý a hotovo. Já bych tam když tak dal zlodějku, ale bohužel tu nemám. Takže to uděláme takhle. Tak zase to byl porost trošku, ale máme to tam. Já to tady spájím tu prodlužku, co jsem si tady vyrobil. Natáhnu to sem a začnu protahovat tenhle ten kabel. A už vím kde, kudy to protáhnu. Zase to protáhnu, teda nějak zkusím to protáhnout tím husím krkem, pokud to teda půjde. Takže paráda. Koukám, že tohle nechce nějak držet z nějakého důvodu. Takže postup vypadá si takhle. Tak jsem teda ty kabely, protáhl jsem je teda dolů. A teď mám jiný problém. Snažím se teďka už protáhnout na to video. Ale je tady trošku menší problém. A to je že bohužel ten plech je hrozně, tam tak je asi takhle místa, jenom na kabely a tím to hasne, jo? Takže já nemůžu kvůli tomu analogu to protáhnout, protože tam není místo. No, takže jsou teďka dvě možnosti. Jedna možnost je, že bych to udělal tak, že bych ho stříhnul a napájel to tady někde a kabel bych normálně protáhl. Což nechci dělat, protože vím, že ten kabel funguje a funguje normálně a nechci to, teď bych tam bylo něco jinak a byl bych prdeli, jo. Takže to se mi nechce dělat, takže teďka fakt nevím, co mám dělat. No, takže jsem se trošku ztratil v tom, co jsem vlastně dělal naposledy. Protáhl se teda jsem ten žlutej. Udělal jsem to tak, že jsem ho teda rozstříhnul. Nedalo to jinak udělat, takže jsem ho rozstříhl, protáhl. Je teda zajímavý, že ten kabel fakt jako vychází jen tak, jo. Natáhl jsem to tak, že jsem to prostě natáhl takhle prahem. Tady vlastně končí. Tady se má spojovat. Víc mi to nestačilo, takže já tohleto tady, jo, takhle mi vede kabel. Takhle to koukám, tak jsem si ho mohl tady připnout do těch držáčků. No, si to ještě udělám. To zkusím zapojit, tam vepředu spájet a tady to zapojit. Koukal jsem se teda na jaký kabel to bude a má to být černomodrej. Ukradneme od toho takhle krásně
plus a minus můžeme natáhnout třeba tady od kostry. Jo, proč ne? Nebo to, jo, uděláme to od kostry, nebudu to teď tahat někde z toho, no já to udělám od kostry. Dobré, tak já jdu zase pokračovat a ozvu se zase, až se něco udělá. No, takže zapájel jsem to, tady jsou pásy špinavý, nevím proč, z nějakého důvodu. Takže kabely máme zapojený, teď ještě teda udělat tady tuto věc a máme hotovo. A můžeme to i vyzkoušet. Ještě teda zapojit kameru, no. Tak. Kabely zapojeny, mělo by to být všechno. Tady to mám taky, jo. Tady jsem to taky připojil, jo, k tomu. Takže teďka to píchneme do rádia a píchneme kameru do rádia a uvidíme, jestli nám to poletí. Trošku nám prší, ale to nás nezastaví, takže já to tady zapojím. Tak. Takhle a takhle. Dobrý, tak to bychom měli. Teď to jdem zapojit do rádia. Takže teďka to zapojíme do rádia. Tady máme rádio. Takže zapojíme teda kabel. A teďka zapojíme ISO konektor. Tak. Se nám to načítá. Já to teda pro test teďka udělám tak, že to tady protáhnu. Takže teďka nám kamera nejede. A v nastavení si můžeme dát přepínač objemu kamery. Ten už máme. Takže když já teďka zapnu světla, zapnu klíček, dám zpátečku, takže dáme ho rozsvítit, takže vidíme, že to funguje a je to i docela rychlý. Takže paráda, takže teď to jenom zkompletujeme a uvidíme, jak to bude vypadat, až to bude zkompletovaný. Takže to je ten plíšek, co jsem říkal, je tam takhle nastrčený, jo, v tom zámku, aby se jako, no, aby se vymezil vlastně dovnitř. Takže vezmu tu kleště, je zima, takže je to na hovno.
A jdeme pokračovat dál s touhle věcí. Začal lítat samozřejmě alergie a vypadá to, že jsem já taky alergický, přitom celý život jsem nebyl, ale už mě líp, takže v pohodě. A mám pro někoho, kdo si o to psal v komentářích, chtěl vidět interiér vozu, takže dneska budu trošku vidět, ale my se ukážeme ještě v nějakém videu podrobnější a detailnější, aby prostě vidět, jak ten interiér vypadá, trošku špinavý, takže jo, nikdy jindy zase. No, takže takhle to vypadá a musel jsem posunout značku o trošku níž, protože ta SPZ je prostě něco jako tady někdy nahoře, ale to nevadí, necháme ji takhle níž, ono to docela vypadá i dobře z dálky, takže si myslím, že je docela dobrý. No a teďka se ještě vrhneme tady na rádio. Se ptali, co je tohle, tak je to můj 3D model na USBčka místo záslepky, jo. Na webu Calc 3D jsou moje modely na stažení. Zatím tyhle ten byl můj prototypní, vyšel s ním nejlíp a používám ho doteď. Ale bohužel kvalita tisku byla nízká, takže to není úplně nejlepší. To takhle, že to tam nacvakneme, hotovo. Nic není potřeba řešit.
teďka si to ukážem. Takže zapneme rádio. Nevím, jestli to funguje bez vypnutého rádia, jo, takže to není rádio, tohle je rádio. Na to zapomínám. Tak. Máme rádio, zapneme klíček. Jo, zapneme světla. Dáme zpátečku. A máme to. Možná by to chtělo trošku dát dolů, koukám. To můžeme udělat ještě. Takže jsem to ještě poladil. Takže teď to už vypadá o dost lépe. Vidím, je ta země a tak. Takže super. A funguje to docela rychle. Super. Jo, a další věc, co je ještě 3D vyžišťotný, je tady tenhle ten plast na okna. Já mám všechny 4 okna elektrice. Jo. A pak tady tohle. To chtěla komunita, já jsem to teda vymodeloval, vytvořil. Je to jednoduché složení místo ventilace na kazetu. Jo. Nebudu to číst. Já jsem dělal na to video, že jak se to lepilo, to samozřejmě nedrželo, takže jsem se nasral a udělal jsem celý model. Jednoduché, jenom složit a hotovo. Nic víc, lepení, žádný, nula. A další věc, co se bude tvořit, tak je kabolder místo popelníku. Že vlastně ten popelník jako tam bude, ale bude tam kazeta, tahleta a pak ještě jedna z Audiny a normálně to vyjede nahoru. Cca asi takhle. Plus tady bude ještě místo zapalovače, buď klasická záslepka, že tam nebude nic, prostě bude to totálně hladký, a nebo tam budou USBčka, to se ještě rozhodnu, jak to půjde. No, tohle je všechno pro tohle video. Doufám, že vám tenhle návod tak trochu pomohl, jo, bylo to trochu tak chaotický, ale funguje to, já jsem s tím spokojený. Uvidíme, až budu parkovat doma a uvidíme, jaký to bude, no. Jsem na to zvědavý. Já mám tady ty senzory, jenomže ta krabička, která tu je, tak prostě nefunguje, jo, mé to pípne, ale nic to nedělá. Tak furt se na tom pracuje, jo, takže koukám, že tady to trošku prdlo, no to je přechod jenom. No, takže se na tom furt ještě pracuje, vyvařoval jsem lemy a